První setkání s Janáčkem si vybavím, to jsem byl dítě a měli jsme v podkroví starý gramofon, který nepřehrával novější gramofonové desky. Tak pro dnešní generaci gramofon je úplné retro, ale tohle byl i v té době, v těch 80. letech, úplně nejstarší možný gramofon. A v podstatě nebylo co na něm přehrávat, kromě 2 desek, nebo 3, na kterých byla glagolská mše od Janáčka. Takže já jsem se zajímal o ten přístroj a vzal jsem ty desky a začal jsem to přehrávat. A naprosto mě to vykolejilo, šokovalo a úplně jsem si říkal, co tohle je za hudbu. To neznám, nic mě to nepřipomíná a vzrušuje mě to a zneklidňuje. A pak jsem, když už jsem se naučil s tím gramofonem pracovat, ty desky poslouchal častěji a to byly první kroky do toho světa velkého Janáčka. Byla to nahrávka Břetislava Bakaly a pamatuju si, že jsem s tím strávil několik měsíců. Našli se takoví, Boha se nebáli. Z Mrtvého domu je splněný sen. Já jsem dělal už ledacos v opeře od Janáčka, dělal jsem Pastorkyni, Káťu, Makropulos. Z Mrtvého domu jsem nikdy, Bystroušku, ale z Mrtvého domu jsem nikdy nedirigoval a měl jsem ve světě potíž to umístit na program. Argument proti tomu byl příliš chmurné, příliš radikální, příliš mužské, příliš krátké a tak dále. A teprve ta myšlenka propojení ještě s jiným dílem zaujala mnohé lidi, kterým jsem ji předestřel, tedy to spojení z Mrtvého domu, glagolská mše, ale nikoho natolik, aby se toho ujal. A teprve Jiří Heřman na to slyšel, když jsem si s ním o tom povídal a tady tohleto premiérové spojení, které pokud vím nikdo doposud neuskutečnil, se rozhodl v Brně se mnou uskutečnit. Takže na to se moc těším, protože to je nejenom premiéra z Mrtvého domu pro mě a po delší době pro ten dům uvedení téhle krásné a náročné, naléhavé opery, ale navíc to spojení, které je podle mě bezprecedentní. Já to vnímám, tedy ten fakt, že Janáček je tady doma v práci s hudebníky a s celým inscenačním týmem jako obrovskou výhodu. Samozřejmě by se řeklo, že by hrozila nějaká rutina, ale nevidím ji tu. Především to vnímám jako, jak to mám popsat. Všichni lidé tady považují Janáčka za naprosto samozřejmý úkol, který je obtížný, ale který je třeba zdolat a který taky už mockrát zdolali a zase znovu zdolají. A u tak vypjatých Janáčků, jako jsou tady ti dva, je to dobrý startovní bod. Pochopitelně já mám zážitek s různými ansámbly ve světě i u nás, které se nějak Janáčka zhostí a vždycky se dopracují úžasných výsledků, ale někdy mám dojem, že se na začátku té práce musí o toho Janáčka vůbec bojovat, o ten přístup. Že to je skladatel, který navzdory svým různým velmi netradičním zápisům a použitím nástrojů vůči těm nárokům občas přijde argument, no to je nějaká zvláštní, divně napsaná hudba, to se zbláznil ten člověk a tohle musíme hrát. A pak teprve vlastně, když poznají ty orchestry v zahraničí sílu té hudby a seznámí se s tím materiálem, tak ji úplně podlehnou. Tady mám pocit, že tady ta přípravná fáze, že ten Janáček se musí všem teprve představit, aby ho pochopili, že tady není potřeba. Tady se prostě nediskutuje o tom, proč a nač. Všichni vědí, že Janáček je náročný, ale že stojí za to se jim zabývat, protože ve výsledku potom je to opravdu jeden z nejlepších operních skladatelů, kteří kdy existovali. Takže jako startovací bod je to dobrý a pochopitelně to nic neznamená, že není třeba pracovat dost tvrdě, to je všude, protože Janáček prostě se nepoddává snadno vůbec nikde. Takže to se týká Brna jako každého jiného místa.